Staré se lidi, vidíte na kanále Usmengouše a dneska si dáme hru Station Years. Tuto hru jsem dostal a já tímto strašně moc děkuju doktorovi Dumkovi. Ale jsi blázen, jsi šílený blázen, ale se stejně ti strašně moc děkuju za tady tu hru i za tu předchozí. Já se tady z té hry zatím asi nebudu točit nějakou sériku, ale chtěl bych to začít na streamu taky, jo, protože tam máme rozjetýho vlastně i Konana, jo, a jiný hry, ale tady jdu zatím sérii ne, abych se to nezamotal, protože bych chtěl pokračovat v tom Konanovi, chtěl bych pokračovat v tom Red Hatchu, tak abych zase nerozjel další, takže spíš si tady ukážeme, anebo je to taková lákačka na ten dnešní stream, kde si zahrajeme s Jelly a XTčkem tady tu hru Mulťáku, oni už to trošku hrajou, já jsem se teprve dneska v rychlosti prošel tutoriálek. Největší sranda byla, já jsem si prošel tutoriálek a teprve pak jsem si všiml, že do té hry se dá dát i čeština, takže jsem si tam hodil češtinu. Ale to jsem přesně já, ale ono to úplně nevadilo, tak aspoň jsem se to nějak pošahal. Takže jdeme do toho, dáme new game, dáme si asi ten měsíc, to podle mě. Marcel, tam už jsou nějaký ty jo, teplota. Na asteroidu se dá Lulan. Takže potřebuje Lulat. A tam teploty jsou dobrý, ale. Není nic, ale já to tady nebudu nějak extrémně řešit, dáme si ten. Dáme si ten měsíc, rozjedem to. A trošku si to ošaháme. Zkusíme si, jestli jsme něco z toho tutoriálu pochopili. Jo. Já se přiznám, že už to startuju asi po druhý nebo po třetí. I takhle, že jsem to chtěl vyzkoušet. Musím říct, že poprvé mi ta raketka, tady ta, přistála, nebo spíš modul, jo. Ale normálně, většinou to někde u propasti. Konstrukční zásoby, hele. Tak si vezmeme železný rám. Tak. Otevřeme si pasek. Tak. Vezmeme si na svářečku. Ne, to jsem nechtěl, sakra. Dobrý. Asi hlavně vždycky musím zvyknout levá, pravá ruka. Jo, můžu stavět. Jo, dá se to i níž, ale já bych to asi nechtěl tak úplně. A bylo to jedno, hele. Já si myslím, tady jsme trošku na vršku. Aha. Nevím, jestli takhle, nebo ještě vejš. To je blbý, já to nechci, aby... Jo, ale uděláme to tak, uděláme si základy. Je. To je super. No, já si myslím, že to bude dobrý, že se do toho dostanu docela rychle, akorát vždycky ten začátek, jak to mám, 3x3, takhle většinou začínáme 3x3, já vím, že to bude málo. Jo, a je dobrý, že ti to vlastně i píše, jo, co tomu potřebuješ, jo, železné plechy, a ty já nemám, samozřejmě, jak si po ně můžeme dojít. Už je fantastické. Takhle to jsou železné plechy a železné panely, a já chci plechy, já jsem tam nechal. Tak na to, než se na tohle zvyknu, že to vždycky musím dávat jinam. Počkej, já si dám tady backpack. Tohle si odložíme. A tohle si vezmi zpátky. Počkej, ještě tu ruku si musím přehodit. Ty vado. To je jakoby na začátek docela mila. Jo, tohle. Takže musíš tady tu ruku, tam tu ruku. Jo, zapnout. Zapomněl, že to musí vždycky zapnout. A už svařujem. Fakt povedený, líbí se mi to. Jako trošku se bojím těch stojem, jsou samozřejmě složitější konstrukce, kabely podobně, ale já si myslím, když se na to člověk bude pomalu přicházet, to nějak dá. No, já to asi i mezi tím budu hrát si, jak se říká, za kamerkou, abych vychytával různé věci. Tak. Skoro, že tady to nepíše ani v tom nějaký úkol, jako nikdy to bývá, že u těch... Ne, zase blbě, nebo těch hráčů ti třeba na začátek trošku pomůžu, i když tady ten tutoriál je docela dobrý. Ne, nechci otvírat přilbu, je, zase se tady přetočí, já to tady zavřu, ať tady není. Jop. Nevím, co jsem to vzal, počkej. Železný rám. Jo, plastový pan. Aha, to nemůžu vlastně, to nemůžu teďka.
To nemůžu, protože poněvadž, já se ještě podívám, co v tom mám, no protože to se dává až na tu konstrukci, že jo, co tady mám. Ještě. Železné plechy, skleněná tabule, stěna, to jsem chtěl, jo, já tam zase nechal to. Stěnu jsem chtěl, ne to, jasný. Vyskoč. Jak se mu nechce skákat, chlapcovi. Jo, cečkem se to otáčí. Jo, to bude. Tak, ale tady nechám takhle potvor. Budeme si pak dát nějak. Tady počkej, tady uděláme to. Počkej. Nepletně. Tak. Jo, aha. Čekám, mi lítáš, já chci na stranu. Tak. Dobrý, tady bych nechal okénko, že bychom si udělali. Ježišmarja. Tak jo. Já teda nevím, kolik máme času, než umřem. Jo, tohle bychom měli. Mám něco u sebe, nebo jsem si to všechno... Já to nechávám v tom, v té lodi. A naštěstí jsme blízko. Nemusíme běhat někam extrémně. Já si přehoď ruku, ať toto. Já zkusím tu železnou tabuli. To jsem ještě neskoušel vůbec stavět, takže nevím, jestli to bude. To je docela zajímavé. Já to asi nepůjde úplně. Tak to ne, tak to nepůjde tak jednoduše. Dobrý, ale to nevadí. To nevadí, to nám nevadí. Co je tady to? Vygrováte napětí okruhu, generátor na toho paliva, plastové panely. Myslíš, že bych je tam už teďka mohl šoupnout na tu stěnu? Já si nejsem úplně jistý teda. Já mám pocit, že... Ne, na to třeba musíš dát železný plechy, to se nedá prostě svítit, jasně. Hehe. To je pecka. Tak, teď už by to mělo jít. A jestli na ty železné plechy pod... No, hle. Jo. Teď mám nějaký... Nějaký hnusný. Takže to, jak jsem... Na to mám otočený, ne? Aha, to nevadí, to je zkouška, takže to mi nevadí. Jo, jasný. A to musím dát, tady další. A teď schválně na to, jestli půjdou... ty plasty. To nevypadá, asi ne. A to, když to se zničí, nevím teďka, jak se používají ty plasty. Tak daleko jsem se k tutoriálu nedošel. Ani to nevadí. Já schválně, tady mám nějakou kravinu. Tady tu. To už někam dát? Ne. nevadí. Teď máme tady ty truhlice ještě. Tady spotřebič, co to je? Hydrofonie. Přenosný generátor. Přenosný filtr vzduchu. To budu taky potřebovat. Jo, ale já bych si mohl udělat rovnou i střechu, protože tu nemám, že jo? Nějakou na začátek. Ne, ale to je celý... Ne, rám, to nechci rám, to bych zbytečně plejtval. Jejda, tady běhám splašeně, ale ne, to se podá, lidi, to si přidejte. Jiny, jo, to chci. Vem to, tak. Už to mám v ruce, na to ovládání fakt je to šílený. Tak. Jo, zvyknout si. Já mám ty trámy nebo co? Když jsem si vyměnil, ne, nedělej. Stěna, je to stěna. Jo, aha, ono mi to takhle vlastně ukázalo, ale... Ještě jedno. Rád pletu ty tlačí. Tak, to je ono. Jo. Je. Já jsem to udělal nějak do vzduchu. Já teda nevím samozřejmě na začátek, jak to... Aha.
Okay. Ne, dobrý, dobrý. Ty plechy nemám u sebe, dobrý. Že jsem to všechno nevzal, ty lokalizátory a tohle to nevím, jestli má teďka smysl vůbec brát. Člověk, já tady zadělám, to tady nevypadá takhle pitomně. Vem to. Je mi to jedno, já vím, že to mám z druhé strany. Tak jdeme pro plechy. To vypadá. To tam je ten levitující kus, ne? Ups. Já si na chvilku na to zvyknu, ale fakt člověk musí přemýšlet. Pořád každou chvilku, to byly mačky, to nevím mačky a blablablí. Blí. Ještě tady bych mohl vlastně, no. Tak, ale to otočit, jak vypadá blbě. Vypadá, no jo, hele, ale máme ještě dveře nějaký, tyjo, já jsem se ani nevšiml, jestli tam jsou nějaký, a ta země kvůli brahus, je. To je tady, tady to jsem to prolít, tady nic. Co je tady? Prezident, to je tam to. Mikrovlnka, skříň, postel, židle, stůl. Tady to. Geologický radar. Tak to asi nepotřebuji tu chvíli. Zásobičky, jasně. On se to zavírá, nebo co? No to zavírám, jo. Ventilace, konzole, dveře. Tada. Tady to jsem udělal, že jsem tu udělal borderci zbytečně. Je taková tma najednou. Najdu tady souhvězdí s Megouše, nebo Oriona, nebo něco, asi ne, co? Aha, nebo vtipný. Masky. Tak. Pastový panely, hele, teď už konečně budeme potřebovat. Pastový panely budeme konečně potřebovat. Já si tomu udělám bordel, ale zbytečně úplně. A to nevadí, to nevadí. A se přehodit, tohle odhoď, plasty, plasty. Či je nechal tady možná, viď? Nechal. Ne, mám u sebe. Já jsem Luisa, prkenej. Já je mám. Akorát, že je mám to jinde, než jsem chtěl. Jo. Zase jsem to tady přemáč. Jsem to. Plastic people. Jasný. Dobrý. Co dál? Skleněná tabule. Jasný, využijeme to sklo konečně. Aha, tak to nejde tak, jak jsem si myslel. Mhm. Hodíme. Čup. Vyměnit. Tak, já zbyl... No. Já budu to radši komentovat, lidi. Jsem divoký. Jsem z toho divoký trošku. To mám v té ruce? Asi ne. Vyměněná tabule? Tak co blbneš? Nebo to je takhle? Páčidlo. Jo, páč. A čidlo, jo. Pač. A to mě nenapadlo, hezky. Okej. Okay. Já jsem to rozebral, sakra. Já jsem si tady zničil tohleto. Jsem nechtěl. Jdeme to zpátky. Dáme to zpátky, tady nevětrám. Já to se budeme samozřejmě nějaká elektrika přivíst, protože to tady samozřejmě nefungíruje. Over. Over aplo. Oblouková pet asi ne. Auto struh. Ne. Základní solární panel. To asi budu potřebovat, ne? Protože... Je. Jo, hele, na stěnu to frknem. Mám to obráceně. Já bych řekl, že to mám obráceně, ne? Já tak... To ne? Nevím, ale nevím, jestli to mám obráceně. Takže skrní tabule. Ne, dobrý, mám to správně. Ale asi tady z té strany by mělo být nějak...
nějaký kabel, nebo to přece nemůže být tak. To jsem spíš neměl dávat. Nevím, jestli to jsem měl taky dát správně. Už by se měl, co je tady, to přenosný solární panel, no. Když je to přenosné, tak ho chci někam dát. Nemůžeš nic tady s tím panelem, blázně. Ne, prostě ten se nehne. Generátor na to má paliva, to ne. Dveře sada ne. Regulátor na peťové okruhu. Dáme asi někam dovnitř, ne? Aha. Tak to dáme na zem. Je. Yeah. Vždyť mám páčidlo. Já jsem někde nechal páčidlo, lidi. No, ale to potřebuji páčit. Že jsem ho nechal tady. Jo, tak tohle. Tohle nevím, jestli bude úplně hra pro mě, protože já už teď jsem bláznivý, jako jo. On totálně bláznivý. No, otevřít to, že se musí otevřít. Jo, ale ještě kabely. Co je tady to? To rozeberu, počkej. Jsem to... Nemůžeš vzít? Může. To jsem, já jsem, no takhle musíš nějak to propojit, že jo? Tady šel proud, zatím nevím teda, zatím fakt nevím. Co je tady to? Potrubí to asi nebudu třeba paterka. Jo, to vím, to si tam můžeme dát, když se tím prdům, protože nemáme proudy. Tak, baterko, vlesi sem. Hezky. Tak. A s tím asi nejsem úplně jistý, jestli jsem to dělal blbě. Já koukám, jestli máme někde nějaký kajslík. Jetpack. Napínáme jetpack. Letíme. Čau, vypnu. To už letí. Tak se podíváme trošku, co to je. Jako za mnou lítá tady, jo. Tak se aspoň podíváme po planetce, jak tady vypadá. Nebudeme už stavět, protože to, jak vidíte, nemá úplně smysl, že to nemám ještě v té ruce. Pak si člověk na to by musel nechat pár hodin. Já ta helma popraskaná. To vypadá, kdybych měl špatný monitor nějaký. No. Tak drží. Pínáme. Ach. A koukám, že ho je docela dost. Vypadá. Jestli ještě změním to avatar, vypadám docela divoce bez vlasů, já ještě nějaký vlásky mám totiž. Díra. Mí nerostný suroviny. Tak okolo, že v základu ani nemám. A to těžení na ten mining prostě, jo. Jo, ale kráter jako svině. Není to moc rychlý teda ten jetpack. Jo, hele, vidím svoje risky. Risky jako pisky. Tak co? Ale jo, bude to dobrý, já se budu muset ještě znova projít ten tutoriálek. Tam některý jsou ještě zavřený teda, jo. Ale protože tam ti ani nevysvětlovali nějak přesně, co a jak máš zapojovat. Méně spíš ukazovali, jak co opravit. Je díra, jdeme do díry. Aha. Tady nic není, to je jenom díra. Ne, je tady pokračuje. Ne. Zvedni tu. Ne. A dávám, co tu hlavu zvedneš trošku vejš. Nic extra, tak jdeme zase ven. Jdeme ven. Ale vidíme hvězdy. No, bude to Brutus brutální. Jo. Já si budu muset fakt dát ještě chviličku na to, abych to... Já, jak to odření, to mi vadí. Já nevím, jak to uvidíte vy. Vždyť se teďka sranda. Teď se mi stalo něco, co se mi stane tak jednou za 10 let. Máme jako mapu, nemáme co?
Já jsem se ztratil, ty. Jo, počkej. Lokalizátor. Nevím, jestli taky bude fungovat, jestli mi to něco najde, ale... tak ne. Lokalizační maják, prdu, když ho nemám nějak asi stavený. OK. No, takže jsme se ztratili, lidi. Já jsem zase nebyl tak extrémně daleko, ne? Jo, dobrý, tak jsme se ztratili hnedka první den. A ne, to... Nyní začneme úplně od začátku. Později, jo. Neslibuju to, že to bude hned, ale do budoucna si tady tu hru určitě dáme jakoby single a jsem na to zvědavý, jak mi to půjde. Zatím samozřejmě si vyzkoušíme ten mulťák, což bývá někdy větší sranda. Já jsem docela rád, že nás tam bude dneska vlastně trošku pomálu, ale ne z toho důvodu, že bych ty lidi ostatní neviděl rád, ale je to potom na ten stream takový jednodušší, že člověk jakoby nepřehřvává tolik. Jo. Tady výhoda, že Jill je klidnější, XT je ukecaný, no a já jsem tak něco mezi nima, no. Když taky bych se přiklonil, že Jill jsem klidnější osoba. Takže nic tady extra, no, tak já myslím, že jsem úplně blbě letím. A to je jedno. No. To nevadí. Mi nahrává svět. Yes. Pěkný, takže jsem úplně jinde, protože to už, kdyby to bylo, tak se to nenahrává, protože jsem to se měl načetlý, že? Nevadí lidi, hele, já se tady s váma rozloučím tady s jetpackem na zádech. A zvu vás teda na večerní stream. Tohle ani lidi fakt neberte jako nějaký jakoby začátek nějaký říkal série, ale tím, že opravdu teďka se trošku soustředím tady s tou hrou na stream, jo, a další samozřejmě videa, i když se nechodíte na stream, budou vycházet, samozřejmě jako jste zvyklí. Určitě bych chtěl, asi zítra bych chtěl ten Breedhatch se natočit. Včera jsem ho chvilku streamoval, jako ta hra mě fakt chytla, takže z toho něco natočíme, určitě vám ukážu si něco z Konana. Jak jsme postoupili, co máme a podobně, a budeme se určitě vracet i k některým hrám, kde mám ty série rozjetý. Určitě Medieval, jak Dynasty, tak se vrátíme k Inženýru. Lidi mi dokonce píšou o tom, že by chtěli třeba, abych natočil se další U-Boat. Ale já se přiznám, že to je hra, která úplně jakoby není nejlepší na nahrávání, jo. Protože víceméně do toho hrál, nebo i znáte Silent Hunter, tam to bylo, že jo, prostě jste si naplnili ponorku, čím jste potřebovali, pak jste buf, jakou dobu jeli do nějakého sektoru, kde jste hlídkovali, občas jste našli loď hnedka, kterou jste sejmuli nebo nesejmuli, jo, a je to taková, bych řekl, hra, a tady v tom ohledu trošku jakoby nezáživná, jo, mě baví, jo, ale na to natáčení, jo, takže nevím, jestli do toho do budoucna něco natočím, jo, dej mi pokoj. Jak to vypnem, no, kleseme na zem. Dobrý, že tady je atmosféra taková nízká. Určitě budeme pokračovat ve dalších hrách, budou přibývat hry, jo. Nepočítám s tím, že s každou hru, kterou začnu, že vemu od začátku do konce. To asi ne, to úplně ne. Některé hry mě fakt tak baví, že to jakoby víceméně mám v plánu, ale u některých her, který jsem třeba hrál, jako je třeba Area Z, pak tam byl ten Rock Age, nebo jak se to bylo, ta survivalovka z té doby kamenný. Jo, to jsou hry, které se tím asi časem jakoby vrátím, zkusíme, mrkneme na to, co se tam zlepšilo, nezlepšilo, ale já si, když vidím i ty updaty, které oni chodí, ty chodí tak strašně málo a jsou tak strašně malý. Já si říkám, že nic zásadního tam asi ještě neudělali. Jo, takže tím bych asi to pro dnešek ukončil. Hele, lidi, mě jste úžasně, přijďte večer, cca od 8 to tady bude. A rozjedem to, hele, mějte se krásně a čau.